Tak Mirku, 11. ročník Královského proudu s korunovačními klenoty máme za sebou, tak co ty na to? No já na to, že to je skvělý. Já jsem byl u zrodu prvního královského průvodu, což se rodilo na tehdejším Středočeském kraji. Mám na to velice dobré vzpomínky a vím od ty doby, že prostě i královský průvod jako takový velice pomáhá hradu Karlštejnu v jeho reklamě, propagaci. Možná právě o to přijde víc návštěvníků a já jsem tomu rád. No a já bych tomu chtěl dodat, že 11. ročník královského proudu tedy máme s časem za sebou a chtěl bych diváky pozvat tedy jménem organizátoru a samozřejmě jménem hradu Karlštejna na 12. ročník královského průvodu, který se opět bude konat první víkend v červnu roku 2018. Takže za rok nashledanou. Za rok nashledanou.